Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině a vítá vás od mikrofonu Vítek. Novinář a pedagog Petr Žantovský, jeden ze 7 členů Rady ČTK, kandiduje jako nezávislý v kolínském obvodu do Senátu. Podporu mu vyjádřilo hnutí SPD. Do Rady veřejnoprávní agentury byl zvolený za hnutí ANO v roce 2018. Jak se Petr Žantovský vypořádá s ostrou konkurencí rodiny předsedy STANu Víta Rakušana, která je na Kolínsku známá? Jaké priority si Petr Žantovský určil do Senátu a co by chtěl v horní komoře primárně prosadit a s kým? Co může senátor reálně ovlivnit a jak by měl lidem skládat účty ze své práce? Nejenom o tom si budu dnes u nás na Svobodném vysílači povídat s kandidátem do Senátu právě s Petrem Žantovským. Petře, dobrý večer, vítejte. Já zdravím, děkuji za pozvání a dobrý večer všem. Možná otázka na samotný začátek, protože každý člověk chce mít pocit, aby ho někdo zastupoval, chce, aby ty jeho zájmy někdo konkrétní stělesňoval, ale lidé možná vkládají přehnané naděje do Senátu jako instituce, která jejich životy může reálně ovlivnit. Upřesněme si na začátek, co senátor Petr Žantovský reálně může, co nemůže udělat, když se stanete senátorem, jak reálně můžete životy lidí ovlivnit a v čem konkrétně, co byste chtěl dělat v Senátu? Tak nejenom senátor Petr Žantovský, kterým ještě není, ale jakýkoliv jiný senátor, má velmi omezený akční rádius, funkční nebo kompetenční. V první řadě si uvědomíme, že Senát je jedna z komor parlamentu České republiky. To znamená, co se v parlamentu děje. Tak krom toho, že se tam chodí do bufetu, protože tam je levný fernet, což se týká zejména některých vyhlášených poslanců v minulosti, v současnosti, tak se tam především mají připravovat a schvalovat zákony. Zákon, který připraví sněmovna, ať už na návrh vlády nebo na návrh poslanecké skupiny, nějaké různě poskládané třeba i napříč stranami, projde trojím čtením ve sněmovně. Když je třetím čtení schválen po nějakých úpravách, tak jde do Senátu. Senát se jim zabývá věcně, legislativně, odborně, kde předkládá k němu připomínky, nemůže ho vetovat nebo ve smyslu nezabrání tomu, aby vešel v platnost. Může ho vrátit do sněmovny se svým nesouhlasem. A sněmovna pak může podle svého uvážení, jak si tento nesouhlas prolomit, eventuálně vyhovět některým připomínkám Senátu a ten zákon prostě přijmout a poslat k podpisu panu prezidentovi. To je strašně jednoduchá matematika českého parlamentarismu. Není úplně ideální, protože když vznikal Senát, tak sice pan prezident Havel se tehdy holedbal, že to je jakási pojistka demokracie a brzda před tím, aby se ti z řetězu urvaní poslanci v poslanecké sněmovně nedělali sami, co chtěli, tak aby měli nějaký brzdný mechanismus. Ale jak jsem teď právě říkal, tak každý vidí, že ten brzdný mechanismus je skoro bezzubý, nebo respektive může dělat jakési tance okolo těch jednotlivých věcí a může vlastně neformálně třeba i přimět tu sněmovnu nad tím, aby se zamyslela a věc nahledla z jiného pohledu a třeba i jako nakonec jako přijala ty pozměňovací návrhy a teda a teda a teda. Toto Senát dělat může, nic jiného dělat nemůže, respektive on dělá spoustu věcí, které jsou na pomezí jakéhosi standardního parlamentarismu a na pomezí aktivismu. Jsou někteří senátoři v současnosti pánové Wagenknecht, Láska, nevím, jak jací další. V minulosti to byl třeba pan Michálek za Piráty, nebo pan senátor z Jižních Čech, jehož jméno mi už vypadlo, Šesták, Jiří Šesták, kteří se vkládali do takových aktivistických věcí, jako třeba
semináře o České televizi, o tom, jak je ohrožena svoboda slova v České televizi, jak ti zlí politici, jako kdyby ti senátoři nebyli politici, že? Jak ti zlí politici chtějí okrajovat svobodu slova těm hodným a báječným Markům Wohnerům a Norům Friedrichovým a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě jako propůjčovali své jméno, propůjčovali prostory v Senátu a svoji autoritu propůjčovali výkřikům aktivistů, ať už to bylo z FITESu, nebo z ARASu, nebo z jiných profesních organizací. A oni tímhletím vlastně legitimizují tyhle ty, dejme tomu řekněme občanské, nebo já bych spíš řekl profesně zájmové aktivity, které směřují k čemu? No většina těch takových těch aktivistů, kteří tam chodili na tyhle semináře, já jsem se na ně chodil taky dívat a hádat se s nima, tak většina z nich hájí svoje vlastní koryto, protože většina z nich je na tu Českou televizi navázána svými honoráři, svými projekty, svými filmy, svými dokumenty, nevím čím dalším. Čili vlastně jim jde jenom o to, aby mohli sami rozhodovat o svých vlastních penězích, které jim ovšem musí podle zákona sypat občané. To je něco tak nemravného, že musím říct, že to byl jeden z důvodů, proč jsem se nakonec nechal uvrtat do toho, do té volební letošní čtverelky, řekněme. Takže toto ještě, promiňte, dodám, já to vždycky říkám, jezdím teď hodně po venkově, po vesnicích, ti starostové jsou velmi rozumní, jsou to solidní lidi, a napříč stranama, to, tam to nerozhoduje zdaleka ta stranická nomenklatura, tam rozhoduje to, jakou pověst ten člověk v té obci má a jak mu lidi důvěřují. Jsou lidi, kteří jsou mandátu třeba 7-8 období, já vím, že starostou Mokré Horákova v Brně, to teda není můj obvod, byl pan Pejřil, nevím jestli 4 nebo 5 období, starostou jedné obce na Ústecku byl dnešní senátor Doubrava, asi 28 let nebo kolik takového dobu. To jsou lidé, kteří mají doma velmi, velmi dobrý renomé a s těma má smysl mluvit, od těch má smysl se učit. Ale vždycky jim říkám hned na úvod, přátelé, prosím, až sem přijede nějaký kandidát a řekne vám, že vám zařídí nový vodovod, novou dětskou školku, případně domov pro seniory, nebo uklidovou četu, která vám tady uklidí ten nepořádek za obcí, tak mu nevěřte, protože nic z toho neudělá, nic k ničemu z toho není oprávněn. Nemá s sebe menší kompetenci. S takovými věcmi se obraťte na krajský úřad nebo případně na jiné orgány, ale rozhodně ne na parlament jako na zákonodárný sbor. Ten nic takového nedokáže. Tak většinou mi velmi dobře rozumějí, protože už tam viděli desítky kandidátů do Senátu, kteří jim slibovali právě ty obecní žumpy, jímky a školky a tak. Ano, to jsem chtěl přesně dodat, že to je v kompetenci právě kraje anebo jednotlivých municipalit, komunálů, nikoli senátu jako této instituce. V těch aktivistických agendách pokračují dále truc senátoři Jiří Drahoš, Marek Hilšer a další, kteří v podstatě si z prezidentské volby udělali jakýsi předstupeň pro jejich kandidaturu následnou do senátu. O tom se můžeme dále bavit. Nicméně, abychom přikročili tedy k vám, Petře, podle jakého klíče jste se rozhodoval, jaká strana či hnutí by bylo dobré, aby vás pořila. Máme tu totiž z Brusu nové hnutí Trikolora, které se na politickém pelotonu profiluje jako velmi nadějné. Vy jste měl dříve také blízko k ODS, působil jste jako poradce Václava Klause staršího, jehož jméno je s Trikolorou nepřímo spojované. Nemáte vy svým konzervativním založením blížeji spíše k tomuto hnutí Trikolora? Tak předně asi zapotřebí říct, že já jsem za těch 30 let od převratu nikdy o vstup do politiky neusiloval, byl jsem osloven asi 7krát. Poprvé bylo v červnu 90 tehdejším hnutím za občanskou svobodu, což bylo jakési integrální součást občanského fora a fungovalo to už za komunismu a já jsem se s nima od toho komunismu znal, tak za mnou přišel, jestli teda do toho federálu, že bych v 90. roce, já říkám, kluci, neblbněte, já jsem novinář, já jsem studoval žurnalistiku, chci psát pravdu a konečně můžu, tak si přeci teďkon ve svých 28 letech neoblíknu kvádro a kravatu a nebudu chodit někde dělat chytrýho, když můžu konečně psát o světě, jaký je nebo jak ho vidím. Takhle jsem se vymlouval velmi dlouho a velmi často. To volání bylo z různých stran. Máte pravdu, že nejčastěji
z ODS, protože dokud byl předsedou strany ODS Václav Klaus, tak jsem k té straně měl docela vlídný vztah. Jsem celoživotní bezpartijní, před listopadem i po něm, nebyl jsem nikdy členem žádné strany, předesílám. A velmi se na tom zakládám, že jsem libero, že jsem člověk, který se smí a může a je odpovědný sám proti se, vůči sobě se svobodně rozhodovat. Takže jsem se vždycky svobodně rozhodoval, komu udělím svoje sympatie. Ta ODSka za Klause držela myšlenkovou linii, která je mi velmi blízká, tu konzervativní, tu, kde se praví, že svoboda je víc než dobro. Že dobro je jakási proměnná veličina. Každý si představuje dobro jinak, jistě jinak si představuje dobro paní Maláčová nebo pan Petříček a jinak si dobro představuje Petr Ampl nebo jinak si dobro představuje Petr Hájek nebo Václav Klaus si taky určitě představuje nějaké dobro, ten starší i ten mladší. Ale jsou to různá dobra, která se odvozují od specifiky toho člověka. To znamená vnucovat svoje vlastní dobro ostatním jako univerzální je vlastně jakoby proti svobodě. Jde proti svobodě, proto pro mě byla vždycky svoboda nejvíc. A s tou svobodou jde ruku v ruce odpovědnost za své činy, které konám tedy svobodně. To pro mě bylo ultima. Je to, není to nic novýho, nevymyslel jsem to, vyčetl jsem si to z Hájeka, tak jako mnozí jiní konzervativci a z Misese a z Schumpetera a z dalších. Já konec konců sice nejsem ekonom, ale vyučuju na vysoké škole ekonomický žurnalistiku a podobné mediální disciplíny a jsem tím pochopitelně prostředím načuchnutý, studuju si ve svém vlastním zájmu ty knihy a zjišťuju, jak dávno už ty slova zazněly, jak dávno už ty pravdy tady jsou mezi námi a jak strašně usilovně po všechno ta léta mnozí a mnohé skupiny a mnozí abonenti moci proti ním útočí, protože svoboda je jedna, ta je nedělitelná, když to dober je moc. Já vás s omluvou přeruším, protože abychom opravdu stihli odpovědět všechny otázky, které tady máme, máme přece jenom vymezený nějaký čas. Vy tady nevnímáte Václava Klause mladšího jako člověka, který jaksi převzal tu pochodeň, myšlenkovou, ideovou pochodeň po svém otci a reprezentuje, stělesňuje nějaké myšlenky, kterým jste upínal vaší pozornost v rámci ODS za Klausových časů? Ještě se vrátím teda s dovolením, to jsem nedotřekl té předchozí otázce a bude to zároveň odpověď na tuto. A budu se snažit být stručnější, omlouvám se, já mám takový z té školy naučený rozkycávací styl. Jasně, kdybychom měli dost času, tak je to v pohodě, ale přece jenom nemáme jasně, toho času jasně. Tolik. Tak, co se týče té na první pohled zvláštní situace, že do Rady ČTK mě nominovalo ANO, a tady v senátních volbách mě podporuje SPD. To vzniká tak, že já se o ty funkce nebo o ty místa nervu a neucházím. Zpravidla někdo přijde, něco nabídne. Před nějakými dvěma lety jsem seděl s Tomi Okamurou, něco jsme projednávali a on mi říká, hele, nechceš za nás kandidovat na Praze 2, tuším, já říkám, neblbni Tomio, to je nesmysl, to je jako, tam já jsem zločinec číslo 1, nepřítel veřejnosti, to je prohraná varta, na to se vykašuj. On tam pak strčil, myslím, Mláďu Jakla a samozřejmě neuspěl, nečtený je na tom podobně, takže já se neobcházím ty strany a neprosím je o žádné trafiky. To, že jsem v ČTK za ANO vzniklo tak, že já jsem se dobře znal s panem poslancem Kolovratníkem, který byl rozhlasák, ředitel rozhlasového studia v Pardubicích. Já jsem ostatně původem z Pardubic, takže a pro Český rozhlas jsem dlouhá léta pracoval, takže jsme se znali tady z těch prostředí. No a jeho to prostě napadlo, že jako, když chtějí jako ANO nominovat někoho do odborného orgánu, no tak sáhnou po odborníkovi, což mě vychotilo a neodmít jsem, protože tam já jako nezastávám zájmy žádné strany, tam zastávám zájmy občanů, a to je zákon. Co se týče toho senátního, bylo to trošinku zase jinak, protože mezi tím, a já fakt nic neskrývám, já jsem nějak otevřená, takže ať si to každý přebere po svém. Já jsem se v mezičase s přáteli úplně normálně, nepoliticky, lidsky, poslancem Jiřím Kobzou z SPD
A když se obsazovali nebo hledali kandidáti do Senátu, tak na mě padl ten kolínský obvod a já jsem říkal, no je to sice sebevražda, protože, jak vy jste sám správně říkal, je tam dlouholetě usazený ten rakouský klan v uvozovkách Rakušanů, tedy Víta Rakušana, jeho otce, bývalýho senátora a tak dále. A bude to boj, jo, navíc je to blízko Prahy, je to předměstí Prahy, čili tam ta kavárna má jistý dozvuk, ale je tam zase spousta vesnic, o kterých jsem mluvil a teda a teda. Čili já jsem se o nic neucházel, taky musím říct tak ke cti jedněch i druhých. Jsem ještě neslyšel jedinou výtku ze strany ANO. Jak je možné, že když oni mě navrhli někam, tak já teď přijímám vlastně nabídku jakési opoziční strany. Pro mě to takhle nestojí. Jo? Pro mě stojí to ANO. Já kandiduju jako nezávislej, jestliže mě SPD podporuje, mě to těší. Jestli mi pomůže v kampani, budu mě to těšit dvakrát, zatím si dělám hlavně sám. Prostě podstatné pro mě je, jestli jsou tam nějaké programové schody. A ty tam zcela jistě jsou, ať už je to CzechDIT, ať už je to větší míra svobody pro jednotlivce a tak dále, k tomu se ještě možná dostaneme. Prostě nemám s nima programový problém a tudíž jsem to neodmít. Kdyby o něco dříve přišel vaše Klaus junior s nějakou takovou nabídkou, rovněž bych se nad ní velmi silně zamýšlel. Možná by mě drobátko zamrzelo, že nemá tak jasný postoj vůči Evropské unii a slyšel jsem z jejich strany, nevím jestli přímo od Václava nebo od někoho jiného, že snad by nebyly ani proti přijetí eura, tak to já jsem teda velmi výrazně, jo. Ale já jsem zvyklý, že i když jsem v nějakém týmu, tak jako ten tým mě nějak akceptuje, že mám právo na určitý rozdílný stanovisko, pokud si ho umím zdůvodnit. Ano, víme samozřejmě i před eurovolbami minulý rok 2019, že tomu je Okamura opakovaně tvrdil, že chtějí reformovat Evropskou unii zevnitř, nyní zase tvrdí opak, že chtějí vystupovat z Evropské unie, takže s těmi prohlášeními, kategorickými prohlášeními, je to občas velmi ošemetné. Nicméně, vy se v říjnových volbách utkáte s Pavlem Kárníkem za STAN, Cyrilem Kokym za Piráty, anebo ředitelkou střední zdravotnické školy Ivankou Kohoutovou, figurující ve sporu o hijab, která kandiduje za zmíněné hnutí v Trikolóra. Pokud byste se umístil na předních pozicích u voleb, postoupil byste do druhého kola. S kým myslíte, že budete svádět tuhý boj o to případné prvenství? Jaké vyzývatele považujete za nejsilnější protikandidáty? Já to vezmu od konce. Paní ředitelka Kohoutová za Trikolóru, musím říct, že mě docela mrzí, že stojíme proti sobě, protože budeme asi říkat podobné věci. I když ona má přece jenom ten tematický dosah možná víc k tomu školství a k těmto věcem. Nevím, do jaké míry bude mluvit o otázkách ekonomických a tak dále. Nevím, nevidím do ní, neznám ji osobně, ale jistě, že ta její akce s tím hijabem mi byla sympatická, sledoval jsem jí pozorně. A i jsem to Václavu Klausovi mladšímu říkal, že je to škoda, že postavili vlastně nás takhle proti sobě, že kdybychom byli ve vedlejších okrscích, třeba Příbrami, kde Trikolóra odešla z kandidátky Eva Dundáčková, bývalá poslankyně za ODS, tak tam najednou nemají kandidáta. Kdyby tam s prominutím šoupli paní Kohoutovou, tak tady byl jistá šance, že by najednou tenhle myšlenkový směr měl jako dvakrát větší šance. Teď se budeme eliminovat a jako to tak bývá, tak třetí se směje. Já samozřejmě nebudu vůbec proti paní Kohoutové útočit, nebudu jí komentovat, protože si jejich aktivit vážím, nebudeme proti sobě ve druhém kole. Nevěřím tomu, pokud tam jeden z nás dvou bude, tak proti nám bude někdo od Rakušanů, nějaký nastrčenec a oni udělají všechno pro to, aby to bylo ve stylu všichni proti Jantovskému, všichni proti Kohoutové. Tak jako jsme viděli při různých stavbách, různých krajských zastupitelstv, kdy už jako hodinu po výsledku, ale byly postaveny koalice všichni proti Babišovi, který vyhrál ty konkrétní volby, to bylo v Hradci Králové například, že ano, před 4 lety, tak jako nepochybuji o tom, že ten obrovský masivní nátlak mediální, já nevím, jaký se postaví ve stylu všichni proti.
Nejsem si úplně jistý, že lidé jsou hloupí a že na to jsou ochotní všichni naskočit, protože oni se někdy tyhle ty mediální kampaně přepálejí tak, že už jsou nápadní. A možná určitě, zejména je to venkov, není to Praha 2, to znamená, že tak. To prostředí přece jenom je příznivější, řekněme. No doufejme, doufejme. Já tu otázku možná lehce přemodifikuji. Jakou roli myslíte, že se hraje právě rodina Víta Rakušana na Kolínsku v kandidatuře Pavla Kárníka právě za STAN? Znamená to pro vás značnou nevýhodu, ve které se budete nacházet hrát na jaksi cizím hřišti? Podívejte se, to hřiště není úplně cizí, já jsem z toho kraje, pocházím. Říkal jsem si, že jsem narodil v Pardubicích, když mi bylo 19 a nevzal mě na vysokou školu, tak jsem jezdil v mlíkárně jako závozník ve 3-4 v 5 ráno jsme vozili mlíko po těch vesnicích mezi Pardubicima a Kolínem, čili to je můj kraj, já tam jezdil na rokový festivaly na Čundry a tak dále, po Labi je můj kraj, který já strašně miluji. Takže není to tak, že tam nejsem doma, že tam prostě jakoby lezu do někomu do zelí. Já si myslím, že pan Rakušan a celá jeho family už tam funguje strašlivě dlouho. Já nevím, do jaké míry mají podvázaný, jaký vazby podnikatelský, politický, nevím, pana Kárníka neznám, v životě jsem ho neviděl, ani potom dvakrát netoužím, nevím, co bychom si asi tak řekli, s panem Rakušanem se potkávám občas v parlamentu, třeba na podvýboru pro svobodu slova nebo na volebním výboru. On má takový zvláštní zvyk, že neodpovídá na pozdrav, když nechce. Jo? Já ho vždycky pozdravím a on se tváří, že před ním je zeď nebo mlá nebo něco jiného. Je to takový jako velmi, velmi suverénní člověk, který si myslí, že by mu patřila funkce předsedy země koule. Já prostě s těma lidma já nebojuju, protože mě tyhle lidi vlastně nezajímají. Já k ním nemám co dodat. To jsou lidi, kteří pracují jinými metodami než já. Já se snažím pracovat argumenty. Já jsem od něj ještě žádný argument nikdy neslyšel. Ještě možná poslední otázka před písničkou. Nakolik je podle vás důležité stranické tričko při volbách do Senátu? Volí se spíš osobnosti nebo lidé podle toho, za jakou stranu kandidují? A je jedno teď, jestli jako nezávislí nestranici anebo členové přímo těch daných stran nebo hnutí. Neprofilují se tady spíš osobnosti před optikou podle barev a politických dresů? To byl původní záměr a smysl toho Senátu. A to o tom mluvil už zmíněný prezident Havel, že vlastně tady jde o vybrání nějakých osobností, které jsou jaksi autoritativní pro veřejnost bez ohledu na to, kdo politicky za nimi stojí. Takže máte asi pravdu, že tohle by mělo fungovat. Jsou výjimky, jako byl zesnulý pan senátor Kubera, který byl zakládající člen ODS tam na tom Teplicku, ale pak tam byl nevím kolik období primátorem a byl v místě tedy respektován, takže on byl zároveň za ODS a zároveň za Kuberu. Ale takových příběhů tady zase moc není. Jo. Ještě bych si možná vzpomněl na pana senátora Dinsbíra, který byl v Kladně, teď tam končí a teda upřímně doufám, že končí, ale to je můj soukromý názor, nejsem kladecký občan, nerozhoduji o tom. A ten tam byl samozřejmě za sociální demokracii, ale taky za Dinsbíra, ale ne za sebe, ale za svého tatínka, který tam byl senátorem předtím a zemřel v průběhu mandátu, takže Madej naskočil díky jeho jménu a myslím, že občané už dneska vidí, že spolu mají společné jen to jméno a trošku podobu. Takových příběhů je X, ale myslím si, že platí to, co jste říkal, že by to měly být ty osobnosti. Pojďme od českoamerického občana George Dinsbíra poněkud dál. Zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dále v našem povídání s novinářem a pedagogem, kandidátem do Senátu za volební obvod Kolín s Petrem Žantovským. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Dobrý poslech. Novinář a pedagog, kandidát do Senátu za volební obvod Kolín Petr Žantovský s podporou SPD jako nezávislý je naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Mnoho kandidátů má už svoje kontakty, zkušenosti, které nabrali během své
nového výkonu funkce. S kým jste chtěl v Senátu navazovat spolupráci v případě, že se do horní komory dostanete? Protože v Senátu je samý doktor, učitel, starosta. Není vaše zaměření dost odlišné od většiny obsazení v komoře? Budete si vůbec mít s kým rozumět? Nemyslím ani tak co do titulu, spíše do toho názorového rozložení nebo zaměření. Víte, co zase si uvědomíme, že tam jde o zákonodárný sbor, tam se rozhoduje na jedné straně o zákoně o České televizi a na druhé straně o zákoně o odpadech. Což neslučuju, to mě napadlo až teď, že to vypadá dost divně takhle v jedné větě, ale prosím, neberte to tak, jo, jako je to náhoda. Možná třeba byste chtěl metaforicky naznačit odpad ve srovnání s Českou televizí. Nechtěl jsem nic metaforicky naznačit, opravdu. Jak říká Ladislav Smověk v té jedné křeci Mirvanově, my nesmíme ani naznačovat. Dobře. Ne. Tam vůbec nejde o to, jestli je tenhle ten senátor bývalý lékař, nebo i vedle toho pěstuje ještě praxi, jestli tenhle senátor je učitel, jestli to byl ředitel školy, jako pan senátor, tuším, Růžička se jmenuje z Prahy, nebo dětská lékařka Jitka Chalánková z Moravy. To nerozhoduje. To může rozhodovat jedině tam, kde ti lidé jsou vybaveni nějakou nadstandardní odbornou vědomostí v případě zákona, který se týká té jeho oblasti. Ale jinak je to sbor lidí, kteří by měli reprezentovat jakousi obecnou moudrost při náhledu na ten který zákon. Já samozřejmě nemůžu jmenovat senátorů, znám v tom i v onom smyslu a vzhledem z nich jsem už v minulosti mnohé věci podnikal, třeba odborné konference nebo tak. A mám je trošku přečtené a je mi jasné, s kým asi mnoho společného nenajdu. Vy jste nějaký jména jmenoval, já jsem s tím nějaký jména jmenoval, nebudeme je opakovat. Ale to je proto, že to jsou lidi, kteří žádný názor nereprezentují. Ty reprezentují buď to nějaký zájem, jako jsem vyhozený náměstek ministra financí, tak se budu bývalému ministrovi mstít a udělám si z toho doživotní program. Toho mě jako senátní program přijde dost málo. Nebo nevzali mě na prezidenta, tak hod, teda vemu toho senátora. To taky není zrovna úplně výbava odborná a možná ani lidská. Ale je tam hromada lidí a já jsem přesvědčen o tom, že je to nejméně polovina toho senátu, která má rozum v hlavě a partikulárně s nima bude možné jednat o čemkoliv, pokud se do té situace dostanu. Takže nebudu nikoho jmenovat, asi by to pro něj mohlo být polibek smrti v tuto chvíli, to bych nechtěl, ale pár přátel tam mám a vím, že jsou to lidé dobří. Ano, abyste si ty diplomatické dveře předčasně nezavíral, ještě než vkročíte třeba vůbec do té budovy Senátu. Ne, to není tak, ne, promiňte. Abyste nejmenoval. No, ne, já nejsem diplomat vůbec. Na to jsem se nikdy nehrál, já jsem, jak jsem říkal, kniha otevřená. Vy mě může každý číst, jak chce, ve slabikářli, já nic nezatavuju. Konec konců mám hezký volební heslo nebát se a nelhát, což jsem samozřejmě z části parafrázoval z Masaryka. Ale prostě lhaní je předstupeň ke krádeži, to víme z toho protekadla a kdo kráde, ten bude viset. Jako, já si myslím, že člověk by měl respektovat nějaký základní pravidla života, ať už tomu říkáme desatero nebo jinak. Ano. Jo, tak prostě pro mě to stojí takhle. A já si teď fakt nehraju na diplomata. Já opravdu nechci ublížit lidem, kteří tam teď jsou, aby jim jiní lidé zítra říkali, ježiš, ten hnus, ten o tobě mluvil tak pozitivně, no to s tebou teda už nepůjdu ani na oběd. Jo, tak to i takhle malí lidé se tam vyskytují. To je možná právě škoda, že se tady vyskytují podobné animozity, nebo řekněme antipatie mezi některými lidmi, které dokážou jít až takto hluboko. Já jsem si právě v tom, když jste hovořil v předchozím vstupu o těch školkách, nevím, školách, silnicích a těch skládkách odpadu za tou vesnicí,
jsem si ani vybavil Zuzanu Čaputovou mimochodem. Tak a to se dostal na prezidentku. To taky není metafora, od vás. Bojovat za odpad, tak možná budete i prezidentem. Když jsme se právě bavili o tom, tak mě napadla taková otázka, do jaké míry chcete v Senátu ovlivňovat tvorbu zákonů, které se dotýkají samosprávy a běžného života lidí, protože samotné kraje také připomínkují zákony. Chcete speciálně třeba i na tohle dohlížet, aby vám Kolínsko získalo určitou záštitu pro okres, za který byste byl zvolený? Podívejte se, to jsem zapomněl na začátku říci, vedle toho, že teda Senát posuzuje návrhy zákonů přicházejících ze sněmovny, tak má vlastně zákonodárnou iniciativu, čili je dost dobře možné, že Senát připraví nějaký zákon a třeba se týkající nějaké takové regionální záležitosti týkající se určitý, dejme tomu, interpretaci nebo poloze více regionu, to znamená, má to celostátní dosah. Není to jenom jedna skládka odpadu za jednou obcí, ale je to třeba rozpočtové určení daní nebo další různé věci, které mohou nějakým způsobem ovlivnit životy obcí všech velikostí. A to potom má smysl a to bych si samozřejmě jako velmi přál, aby jsme se do takových věcí dostávali, aby se trošku celá ta finanční mašinerie, který se říká státní rozpočet, aby se trošku decentralizoval, aby ty lidi v těch obcích měli více svobod, než mají dneska, aby si mohli více rozhodovat o penězích, aby nebyly neustále pod nějakým damoklovým mečem, ať už našeho ministerstva, nebo nějaké evropské směrnice, nebo něčeho. Čili pokud se ptáte na to tak ano. Protože ty peníze se v podstatě přelévají z větší části do centrály, která je potom zpětně zase rozděluje zpátky těm vesnicím. Ale takže by mělo více peněz zůstat přímo v tom kraji. No, přesně. Jak by měl podle vás fungovat senátor jako osoba, aby svým počínáním vyvracel ty všeobecné přesvědčení o zbytečnosti této drahé instituce a takzvané pojistky demokracie, o které jsme mluvili? Měl by senátor být jakýmsi spojovacím článkem mezi regionem, centrálou, zprostředkovávat komunikaci s krajem, být oporou tomu regionu? Je tohle takový ten základ agendy, kterou by měl správný senátor naplňovat? Já tím, co řeknu, nějaké lidi zklamu, ale odpověď je ne. Navzdory tomu, že by to dávalo smysl, a dává to smysl co ve Spojených státech, kde mají jednu komoru složenou podle těch států jednotlivých, jednu komoru mají složenou podle jiných parametrů, trošku jinak to zase fungovalo za socialismu, federální shromáždění, sněmovna lidu, sněmovna národů, vždy tam byl nějaký jakoby poměr, který akceptoval nějaký specifika určitý regionu nebo jiného hlediska. To tady není, tady je prostě jeden senát a ten je pro všechny a jako, že tam jste za Český Budějovice nebo za Vyškov, je dobrý pro Vyškováky a Českobudějováky, pokud jste schopný pro ně něco dělat v tom legislativním slova smyslu. To je jedna věc. Druhá věc, co by měl ten senátor dělat? Měl by především vystupovat co možná nejvíc veřejně, vyjadřovat se k věcem, které jsou bolavé pro lidi nejenom v jeho okrsku, ale v celé zemi. Proto já mám jako jeden z bodů programu ochranu národních zájmů, přestože vím, že jeden samojediný 1/80 jednoho nějakého sboru jako nepodnítí a nedocílí třeba Czechzitu nebo nějakého radikálního řešení, ale nebo reformy Evropské unie, když jste to prvé citoval od tohoto Mia Okamury, tak to samozřejmě je běh na dlouhou tráť, ale ten člověk by měl vystupovat tak důvěryhodně a říkat věci, pokud možno, tak podle pravdy, aby ty lidi přiměl k samostatnému myšlení a oni se potom dokázali samostatně rozhodovat. V tomto směru si myslím, že je jako velký díl autority senátora. Než půjdeme k tomu vašemu konkrétnímu programu, na jakých pilířích stavíte vaší kampaň a prosazované cíle v Senátu, tak my se tady bavíme o tom, do jaké míry je dobré nepodceňovat soupeře. A v té souvislosti se vás chci zeptat, z jakých ingrediencí chcete míchat koktejl vaší kampaně, protože člověk vašeho ražení se chce celkem logicky vyhnout nějakým vykřikovaným kategorickým heslům triáčnicky jako na pouti, ale kupte si cukrovou vatu nebo pojďte si zastřílet.
Ale zase na druhou stranu příliš květnatá vysvětlování nebo intelektově náročná vysvětlování spoustu lidí odradí. Nebudou tomu rozumět, anebo nebudou chtít ani tomu rozumět. Bude to nudit, hodí tam jiný večerník, který je více pobaví. Tak jak vyvážit ty oba extrémy? Nestat se příliš sploštělým, plytkým, líbivý marketing a tak dále, ale na druhou stranu zase ani příliš rozvláčným formulováním vizí ty lidi neodradit. To je základní otázka, kterou si klade každý, kdo se politickým marketingem zabývá, vyvážit právě různost publik. Svého času geniálně to dokázal a v tomto směru byl určitě řekněme následováním hodným vzorem Miloš Zeman, který dokázal na velmi lidové úrovni pohovořit s občany Nového Veselí, té vesničky, kde má ten svůj bivák, a kterou dobře znám, protože já mám podobný bivák, jiný trošku o dvě vesnice vedle, takže tam tudy jezdím na kole a vím, že to je prostředí opravdu klasicky venkovské, kde ty chlapy nejdou daleko pro slovo, kdy jsou rovný, přímý a ano, když se nemají rádi, tak se dají po hubě a všechno je zase dobrý. Tak s těma lidma on dokázal mluvit tak, aby mu rozuměli. A pak den na to vylezl na Žofnický ekonomický forum a promluvil jako univerzitní profesor ekonomie. To je úžasná flexibilita a svědčí to o jeho retorických a intelektuálních schopnostech, které projevil mnohokrát. Jako dneska v druhém období už je to zase o něčem trošku jiném, ale v minulosti to takhle fungovalo velmi dobře. To je, hezky se to řekne, taková jako rada nebo floskule a těžko se to dělá. Já spoléhám na to, že, jak jsem řekl, mluvit se svými studenty. Víte, jako mě chodí do třídy lidi po buď to maturitě nebo bakalářském studiu. Lidi, kterým je 20, mají velmi, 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 velmi malé, většinou velmi malé povědomí o souvislostech mezi událostmi v dějinách nebo o fenoménech společenského života. Nezapomínejme, že ekonomie je věda společenská, je věda o uspořádání společnosti a i pravidlech jejího fungování. Takže ty lidi by měli mít absolutně jako první by měli pochopit všechny souvislosti a vnímat, hledat je, ty souvislosti. A oni na to nejsou na cvičení z těch středních škol, často ani z toho bakalářského studia. Já se tomu nedivím, ale je to něco, z čeho musím vyjít. Takže když to tak řeknu, naučilo mě to říkat ty věci jim lapidárně. Kdyby mě někdo natočil moji přednášku, doufám, že to ještě nikoho nenapadlo, tak by se možná divil, jak málo takzvaně pseudoodborného tam zazní. Ale jak se snažím jim vyprávět různé příběhy, příhody, příklady, tak na těch se to samozřejmě nejlépe dělá. Jo, tak uvedu jeden příklad, teď odejdu z té školy, ale tam mě to naučilo. To je, jako myslím, že je báječná škola pro každého. Vezmu jiný příklad, který mu mě přivedla jedna včerejší korespondence s jedním člověkem. Tak existuje tady nějaký dlouhodobý spor o to, čemu se říká přiměřená obrana. To je něco, čemu každý rozumí. Máte dům, vleze vám tam zloděj, vy samozřejmě nevíte, jestli je ozbrojený nebo není, ale je pravděpodobné, že je nebezpečný. Každopádně vás může majznout vaším vlastním tam klackem nebo něčím a rozhodně nemá ve vašem majetku co pohledávat. V tu chvíli vy se jako vlastník toho majetku musíte bránit, jo? A nemáte v tu chvíli čas přemýšlet, jestli když máte zbraň v zákonném držení, jestli ji namíříte na jeho břicho nebo na koleno, jestli se trafíte do toho kolena, anebo ho jenom naštvete a on vás zabije o to rychleji. To jsou prostě irrelevantní nesmysly, které si můžou vymýšlet jenom teoretikové a pseudohumanisti. Prostě tady platí jednoduše, toto je můj majetek, toto je můj život, já mám plné právo na jeho ochranu všemi prostředky. A máte jednoduše vysvětleno odborníkovi i lajkovi. Tomuhle porozumí každý. Čili to je způsob, kterým já uvažuji a mluvím se lidma. A jinak jste se ptal jako na tu formu právě proto, co říkám teď. Já spolíhám hlavně na kontaktní kampaň, na to, že jezdím po těch vesnicích dneska, teď skončíme za chvilku, jedu na další dvě štace mluvit s lidma, který tam,
který tam jsou v municipalitě a vlastně zkoumat, přemýšlet s nima, o čem, co jsou jejich témata, co, kde se můžeme propnout s tím senátním, s tou senátní kompetencí a tak dále, a tak dále. Představovat se těm lidem, jako ne každý mě musí znát, někdo, kdo čte parlamentní listy, mě zná, protože jsem tam dvakrát, třikrát týdně. Někdo, kdo občas poslouchá Slobodný vysílač nebo Svobodný vysílač, tak mě zná, protože vy se mnou děláte už, já nevím, pátý rozhovor na Slobodném vysílači na Banské Bystrici, jsem každý druhý týden. Čili jako lidi, kteří sledují trošku aktivně tu mediální politickou scénu, tak vědí, kdo jsem. Ti, kteří na to nemají čas nebo je to nezajímá, tak těm se musím představit a tak, aby to oni pochopili. Vy si zakládáte na vaší nezávislosti, nestrannosti, objektivitě jako novinář. A tohle byly právě ty hlavní atributy k tomu, že jste nakonec na nabídku podpory hnutí SPD kývl, že si budete moci zachovat vaše zásady, kterými se řídíte celý život. Nicméně nemáte obavy, že i když kandidujete jako nezávislý s podporou konkrétního hnutí, takže v některých dílčích otázkách budete muset lehce korigovat vaší retoriku a ohnout lehce některá témata, abyste příliš výrazně neodbočoval nebo nevybočoval mimo tu retoriku podporujícího hnutí, prostě abyste se sladil a když to vyjádřím lehčí metaforou, nevnášel jste falešné tóny do toho univerzálně hrajícího orchestru. To jste řekl hezkou metaforu, no. No, falešné, možná tóny z jiný písničky, než falešné. A nebo tak. Tak. Víte, já mám tady někde před očima základní programové body SPD, tak já vám přečtu jenom některé, jo. Ukončení zneužívání sociálních dávek, podpora pracujících rodinám s dětmi, hájení svobody slova a projevu nejen na verbální úrovni, ale i na sociálních sítích, podpora zemědělců, výrobců potravin, domácích, pomoc lidem v exekučních pastech a tak dále. Tam nemám jediný bod, se kterým já bych měl nějaký problém a o kterém bych neuměl se k němu nějak názorově postavit. Jo. Podpora výstavby hospiců v celé České republice. Samozřejmě populace stárne, mnozí mladí lidé jsou velice sobečtí a o své stařečky se nestarají. A jsou pak odkládání do různých zařízení a těch je strašně málo a tím pádem z toho vzniká veliký biznis. To všechno víme. Já nemám s programem SPD tak, jak jsem ho čet. To byly programové body pro senátory. Pak jsou tam programové body pro kraje a tam se specifikují podle krajů, tak ty sem nezatahuju. Tak já s tím programem nemám vůbec žádný problém. Zúžil jsem si ho samozřejmě, protože jsem to já a nejsem strana a nikdo, žádný senátor nebo ten kandidát nemá relevantní a nemá naprostou, jaksi absolutní pravdu v odpovědi na všechna tato témata. Jo, někde se musí zúžit, někde se musí akcentovat, tak já se akcentuju na ty čtyři témata, o kterých jsem mluvil. To je ochrana soukromého vlastnictví, to je ochrana rodiny, klasický standardní rodiny proti útokům na ní, to je právo, absolutní právo na svobodu slova, zajištěné konec konců u nás ústavní listinou práv a svobod, a to je ochrana národních zájmů, to znamená v podstatě revize našich mezinárodních závazků a povinností. To jsou věci, kterým rozumím, o kterých mluvím dlouhá léta a pokusím se budu-li tázán na jiné věci, na ně najít rozumnou odpověď. Ještě před písničkou vy tvrdíte, že je důležité stále říkat to samé a je jedno pod jakou slupkou. Teď čistě fabulativně, hypoteticky, myslíte, že politické strany jsou jenom slupkou a ten obsah pod povrchem toho, co oni tvrdí, je více či méně homogenní až na nějaké ty výjimky uchopení regionálních tématů typu školy, silnice, nemocnice? Ale určitě ne. Podívejte se, každý člověk je jedinec, každý člověk má své vlastní vlastnosti, zcela jinak veřejně působí a jiným způsobem jiné pocity vyvolává ten či onen poslanec, ten či onen známý zastupitel, představitel nějaké strany. Já to nebudu personifikovat, abych nestavil ty lidi proti sobě, ale
jako na někoho působí vystupování některých, pana Okamury, pana Klause, když jsme o nich mluvili, tak na někoho působí pozitivně, protože mají pocit, že jsou to rázní mužové, kteří vědí, co říkají, vědí, co chtějí a dokážou to docílit. Na někoho jiného zase působí, jako, že jsou příliš, řekněme, afektovaní, nebo ne, to není dobré slovo, útoční, nevím, prostě příliš energičtí. Jsou lidé, kteří mají radši klidnější argumentaci, tižší komunikaci, někteří, kteří naopak jako mají v oblibě přesvědčivou, silnou retoriku. Je to u každého, je to osobnostní rys a jako nenaučíte starého psa novým kouskům. To tak je. Jde o to, aby každý po svém si rozuměli v těch základních věcech. A je úplně jedno, jestli je vykřikujete, nebo jestli to potom říkáte potichu, nebo píšete do článku. Podstatný je, že držíte ten společný svůj nějaký to téma, tak jak jste si ho říkali, tak jak se kolektivně někde vytvořil na něj názor a ten se potom má prosadit. Novinář a pedagog, kandidát do Senátu za volební obvod Kolín Petr Žantovský zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se vrhneme už na konkrétní body jeho programu. Příjemný večer, dobrý poslech. Novinář a pedagog, kandidát do Senátu za volební obvod Kolín Petr Žantovský zůstává stále naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále. Váš program je nadepsaný heslem Nebát se a nelhat. Nemělo by to být tak nějak normální heslo, tak aby se nemuselo vyvzdvihovat jako něco jedinečného, co ostatní vaši soupeři postrádají, stejně jako farář nebude mít heslo Nebát se a věřit. Hospodský třeba zase Nebát se a nalévat, třeba mě napadá, nebo doktor Nebát se a léčit. Prostě od té dané profese se tak nějak očekává, že bude plnit obsah té své činnosti. Farář káže víru, hospodský nalévá, ten doktor léčí. Proč to vaše nelhat? Myslíte, že ostatní lžou, že je to něco, na co musíte speciálně upozorňovat, že vy to budete prosazovat? No tak jednak se to samozřejmě netýká jenom té mediální profese, kterou vykonávám jako občansky. Týká se to obecně společenského komunikačního nějakého úzlu nebo zvyklostí. Lhalo se vždycky v historii, vždycky se lhalo účelově, vždycky se lhalo ze strany mocných, bezmocným, vždycky se lhalo ze strany třeba dlužníků, věřitelům a tak dále, a tak dále. Ale v poslední době takových 5-6 let pozoruju, že minimálně v té mé oblasti, která má dopad samozřejmě na celou společnost, to znamená mediálně politická oblast, se lže nějak čím dál víc, čím dál arrogantněji, čím dál s větší drzostí. A vůbec mi z toho není dobře. Za lži se dělá pravda. Je to trošku jako Orwell, že jo? Jako pravda je lež, láska je nenávist, válka je mír a tak dále. Abychom náhodou, pokud někdo četl ten román 1984, abychom nedospěli náhodou k té vaporizaci. Jo? To je něco, co se tady dělo teď v posledních měsících kolem 75. výročí konce druhé světové války a porážky nacismu, tak se tady vaporizovalo o 106, abychom se vygumovali paměť, abychom lhali o historii, abychom říkali věci, které nejsou pravda, jenom protože se hodí dnešní nějaké politické tendenci nebo nějakým zájmům. Takže já to slovo nelhat myslím opravdu v tom nejširším slova smyslu. Nelhat ani sami sobě, neříkat si, jak je něco špatně, když to špatně není. To nás tady taky učili různě v minulosti, různí takový moralisté, že jsme horší než ostatní, jsme horší než Němci, podívejte se na ty naše vzory, těm se musíme připodobnit. A to je úplně jedno, jestli se Sovětským svazem nevěčné časy, anebo Angela Merkelová bude prezidentkou České republiky, jak napsal tuhle pan Tabery v Respektu, to jsem padl na záda. To je úplně jedno, to má stejně nulovou hodnotu vypovídací. To je jenom o tom, že někdo potřebuje za každou cenu zbavit tenhle národ sebevědomí a lidi v něm. Takže nelhát si ani o tom, jestli jsme dobří nebo špatní, nelhát si prostě o svých možnostech, schopnostech. Tahle ta země přinesla strašnou spoustu vynálezců, objevitelů, lidí velkých umění ve vědě. Kdyby to někoho zajímalo, já jsem si dal tu práci a
Několik desítek takových unikátů jsem vypsal do jednoho článku, mám ho na svý webovce, když dovolíte, bych si udělal teď PR-ko. Určitě, tak proto jsme taky tady. Webovka je strašně jednoduchá, www.petrzantovsky.cz, dohromady to Petr Zantovský, a najdete tam vlastně moje články za poslední období, a jeden z nich je právě, se týká i toho národního sebevědomí. Takže pojďme si nelhat o tom, my nejsme špatní, my nám se jenom dějí špatné věci, někdy. Vaše priority, které jste si určil pro vaší senátní kampaně, obhajoba národních zájmů, soukromé vlastnictví, rodina a svoboda slova. Pojďme od prvního tématu, národní zájmy. Tím se dnes ohání kdekdo, některé subjekty využili národních zájmů jako výtah k popularitě, navození iluze, že jim jde o národní zájmy nebo jako vstup do sněmovny. Není heslo národní zájmy už tak trochu vyprázdněné a zprofanované stejně jako třeba mainstreamem proklamované kritické myšlení. Ale pokud někdo začne být vážně kritický, tak už je to zase špatně a šíří dezinformace. Asi se shodneme, že národní zájmy není úvodní k respektu, ve kterém se Erik Tabry domnívá, že by Češi zvolili hlavou českého státu Angelu Merkelovou. Ale co konkrétního máme ve vašem pojetí rozumět pod označením národní zájmy? Předně rehabilitaci toho pojmu národ. Národ, když se podíváte do statí Tomáše Masaryka, to je jistě autorita pro nás všechny v určitém slova smyslu, tak on se otázkou národní zabýval nejenom v knize Česká otázka, v knize Světová revoluce, ve svých přednáškách, které měl v průběhu první světové války, málo se znají a je to velká škoda, málo se čtou, protože on se tam velice silně zabývá pojmem národ. Definuje ho jako kulturní entitu, to znamená nejenom jako určitý souhrn nějakých obyvatel na nějakém území, ale jako souhrn lidí, kteří jsou spojeni historií, kulturou, zvykama a dalšími x možnostmi, a specificky se zabývá otázkou malého národa. Postavení malého národa mezi velkými. To postavení našich národů, ať už to bylo Česko, Slovensko, nebo zvlášť mezi Německem a Ruskem. To jsou ty dva kameny, že jo, Skyla Charybda. To je věčný boj, který trval 20. století, vlastně trvá stále. A my si musíme tu svoji identitu chránit velmi pečlivě tím, že si budeme vědomi právě těch svých kulturních a historických kořenů a budeme sebevědomě s nimi komunikovat. Ne v pokleku, jako někteří naši představitelé nebo europoslanci. Já když některé vidím, tak mám pocit, jestli tam nejsou za nějaký jiný, za jiný stát nebo za jiný národ, jestli tam nejsou třeba za Německo nebo za co já vím, Itálie ne dneska, ale tak dejme na to Německo. Že prostě jakoby paní Jourová to konečko řekla přesně, když ji poprvé zvolili eurokomisařkou, tak prohlásila, já tady nejsem za Čechy, já jsem tady za Evropu. Tak já nevím, Evropa nic není, Evropa je kontinent. Jo, takže fakt si myslím, že se spletla trošku ve svém určení, anebo je chyba v celém tom určení té instituce, a pak je třeba tu instituci analyzovat a říkat si, v čem je ona dobrá pro nás a v čem my pro ní. A já se domnívám, že z logiky zájmu národa by mělo být, aby ta unie, když už ji máme, aby sloužila těm národům, ne aby ty národy sloužily té unii. A v tom je hlavní jaksi rozdíl mezi tímto názorem a nějakými takovými efemérními národoveckými řečmi, které vlastně nemají žádný argument. Máme tady potom další atribut vaší kampaně nebo další prvek vaší kampaně, téma spíš. A to je soukromé vlastnictví. Lidé vlastní byty, vlastní domy, nemovitosti. Nebudeme teď řešit, jestli na to mají, anebo jestli vůbec mají možnost si vzít hypotéku. Ale čistě vlastnictví jako takové. Jaké útoky podle vás probíhají na soukromé vlastnictví, že to tvoří jedno z vašich témat, které chcete hájit na půdě horní komory? Zase, je to skoro jako se vším, o čem si povídáme, jde o nějakou redefinici nebo spíše upřesnění toho, kterého pojmu, a pak si, když si upřesníme obsah toho pojmu, tak jsme schopni si říkat, proč se ním zabývat a jakým směrem se ním zabývat. Soukromí vlastnictví je něco, co jsme před rokem 89 znali jenom v podobě, že jsme si koupili gramofon a na to LP desku, a nebo někteří byt, někteří auto, ale v zásadě
ani k tomu jste vlastně neměl ten soukromý vlastnický přístup, protože jste na to čekal několik let prosadník a tak dále, což samozřejmě určoval stát, takže jste byl stále v nějakém soustroji státu. Dneska je soukromé vlastnictví běžný pojem, je to jeden z prvků svobodné demokratické společnosti, a to nemusel napsat Hayek, to prostě je skutečnost. A je potřeba je chránit, protože mám pocit, že tak jako za komunistů, tak i dnes je čím dál více tenhle ten pojem ohrožení ze strany různých kolektivistických, aktivistických skupin. Vezměme takovou drobnost, třeba drobnost v uvozovkách. V Berlíně už někdy před 2 lety, rokem a půl, zavedli moratorium na nájmy soukromých bytů. To znamená, že zakázali vlastně vlastníkům, oprávněným vlastníkům těch bytů, stanovovat si tržní ceny nebo podle svých zájmů ceny pronájmu svého majetku. To je socialismus. Já si ještě pamatuju, v 70. 60. letech fungoval takzvaný institut nadměračných metrů. Prostě přišel nějaký soudruh od někud z uličního výboru, změřil vám byt, zjistil, že má 85 metrů, že tam bydlíte sám nebo ve dvou, měl tabulky, podíval se, aha, 25 metrů zbytečně, nemusí je mít, nemusí je používat. Udělala se někde příčka a tam se šel po jeden nějaký tehdy nebyl bezdomovec, jo, tehdy všichni měli všechno, takže bezdomovci neexistovali, ale tak nějaký člověk, který prostě třeba potřeboval bydlet a mohl to být občan jakéhokoliv etnika, ale rozhodně vám bylo sáhnuto na váš vlastní majetek. Já se obávám z toho, co slyším třeba někdy z pražského magistrátu, že se hodlá postupovat podobným směrem, že najednou se bude přehodnocovat, kdo na co má nárok, kdo na co nemá nárok. To je jedna stránka té věci. Druhá stránka té věci. Já bych strašně rád, jak si v rámci diskuse o tomto tématu odlišil to, co bylo, jak se rádo říká, nakradeno, co bylo vyspekulováno. A kdybychom tedy mluvili o spekulativních penězích, tak jako number one je tady nějaký maďarsko-americký miliardář, který financuje třeba paní Čaputovou. Ten přeci to otevřeně naspekuloval tím, že dostal jednu britskou banku na kolena a vydělal na tom neskutečné peníze, a to je jeho pracovní metoda. Tak to je něco, co mezi slušný metody nepatří, a pojďme oddělit od sebe majetek, k kterému se někdo dobral takto spekulativně a vlastně podvodem, a majetek, ke kterému se někdo dobral tím, že celý život pracoval a má k tomu absolutně plná práva a je nedotknutelný. Víte, já když jsem si to tak jako sumíroval ty body, tak jsem si říkal, člověče, ale ty tam máš samý věci, které ti zaručuje už ústava. Nedotknutelnost majetku, nedotknutelnost svobody slova, to jsou všechno věci, které jsou buď v ústavě nebo v nějakých jí blízkých zákonech. A já najednou musím dávat do programu věci, které by měly být samozřejmé. Ale dal jsem je tam, protože chci upozornit na to, že navzdory tomu, že máme ústavu a zákony, tak prostě ty věci nejsou tak, jak mají být, tak je zapotřebí se vrátit zase jenom k té ústavě. Stačí jenom ji dodržovat. To možná bychom se mohli dopracovat k myšlence a k úvaze o tom, jestli ta polistopadová nomenklatura politická v rámci privatizačních mechanismů a procesů, které tady probíhaly a která vygenerovala tu smetánku podnikatelskou, střední třídy, opory a sloupy dnešní demokracie, na jakých základech stojí ty jejich majetky, a zda mimo jiné, tak minimálně třetina majetků není získaná právě těmito podvodnými způsoby, které jste popisoval na pozadí George Sereše například. Podívejte se, já nejsem odborníkem na ekonomickou transformaci, nezúčastnil jsem se jí, já jsem byl zaměstnancem až do roku 98 různých nakladatelství a vydavatelství, a to byly vesměs soukromé podniky, z nich většina vznikla až po roce 89 za soukromé peníze těch soukromých vlastníků, kteří předtím neměli vůbec nic, takže se nevyspekulovali si nikde nic na žádných privatizačních fondech. Čili to je praxe, se kterou já jsem vlastně nikdy nepřišel do styku, stále o tom slýchám, stále slýchám tu od různých lidí z politiky i mimo,
že tady se jedná o nějaké 2 biliony nebo 3 biliony, že nikdo není schopen se domluvit, kolik bilionů vlastně kdo ukrad. A že měla být nejdříve právní rámec a potom teprve privatizace. Proti tomu stojí argument, že právní rámec nemůže být, když nemáme praxi. Právní rámec vzniká z praxe. Jenom v socialismu se vytvoří nejprve zákon a ten se pak nutí ty ostatní dodržovat. Ale ten zákon je vlastně prázdný, protože neobsahuje tu živou zkušenost a i ty chyby, které byly během toho uskutečněny. Čili právo je vždycky jde za realitou, nemůže jít před realitou. To byla chybná interpretace Petra Pidharta a Pavla Rychetského a tak dále, to bychom se dostali hluboko. Čili já jako si velmi dobře uvědomuju, a teď to řeknu jako obyčejný občan, a ne jako nějaký kandidát a už vůbec ne jako novinář. Velmi dobře si uvědomuju, že ta doba byla atypická, byla naprosto unikátní, protože nikde na světě se nerozděloval 100% státního majetku. I ta Thatcherová rozděloval jenom část toho státního majetku, to byly doly, to byla je doprava, já nevím, co všechno tam bylo odnárodněno, ale my byli absolutně 100% z celého toho od sektoru nejvíce postátněni. Tady nefungoval jediný soukromý Švec, na rozdíl třeba od Nadara nebo Maďarska, Polska. Čili toto byl unikátní proces, během kterého se samozřejmě museli vyrojit hordy šíbrů, který na tom vydělali a buď utekli na Belize, nebo dneska sedí v Jihoafrické republice, nebo co já vím, ale prostě došlo na ně časem. A jsem takový optimista, že si myslím, že na každýho jednou dojde. Možná to někdy trvá a možná to trošku bolí, ale pravda o historii vyjde najevo. Podívejme se na svobodu slova, která tvoří další z témat vaší senátorské kampaně. Český spolek čerstvě vystudovaných studentů v adolescentním věku, kteří se nazvali demagog, se sami stylizovali do role určování a hodnocení pravdivých a nepravdivých informací. Demagog začal od konce května tohoto roku spolupracovat s Facebookem, kterému patří i populární obrázková síť Instagram. Máme tu další pokrokové inkvizice, které kádrují lidi za to, když se s někým vyfotí, naposledy poslankyně Trikolory Zuzana Majerová-Zahradníková, kterou protáhli médii, jenom proto, že se vyfotila s Tomášem Hnítkem alias Ortelem. Můžeme hovořit i o Bohumilu Kartousovi z tajemných a iluminátských anonymních elfů, který je zároveň ředitelem Pražského inovačního institutu a tak dále a tak dále. Opět moje taková otázka lehce rýpavá, jak proti tomu prakticky postupovat na půdě Senátu, na půdě horní komory, než to jenom kritizovat? Protože shodneme se na tom, že se nám to nelíbí, ale co s tím reálně můžeme dělat? Tak, v první řadě, a to souvisí i s tím posledním tématem, a to je ochrana rodiny. V první řadě je třeba předložit návrh zákona o zrušení politických neziskovek. Já si velice vážím občanské společnosti a je mi celkem jedno, že s tím pojmem jako první vyrukoval pan Havel. To je úplně jedno. Já jsem si občanskou společnost vždycky představoval jako partu lidí, kteří věnují svůj volný čas nějaký dobročinný aktivitě sociálního, mimoškolského, nevím jakého ještě charakteru, pečovatelského. Já jsem s některýma takovýma neziskovkama spolupracoval nebo spolupracuju, jmenuju třeba Asociaci lesních mateřských školek, to je parta strašně úžasných ženských, který provozují na okrajích některých měst, třeba Brna, já jsem za nima do Brna, lesní mateřskou školku jako soukromou, jako neziskovou, která poskytuje třeba těm dětem větší kontakt s přírodou, větší určitou jiný typ osobnostního rozvoje, že to není o tom, že ty děcka jsou celý den zavřený v baráku a jednou na hodinu je prostě na pískoviště nebo na projízačku a pak jdou zase do baráku. Jestli mi rozumíte, já to banalizuju, ale je to strašně důležitý, ta nadstavba, ta vychází z těch lidí a já jsem se tam s těma velkama povídal, myslím s těma organizátorkama a říkám, no a co říkáte takové evropské hodnoty nebo manipulátor, nebo ty úžasné think tanky, neziskovky, jako co si o nich myslíte, oni říkají strašlivě nás a teď použijí nějaké slovo, které nebudu, aby jsme nemuseli pípat, štvou.
protože díky tomu, že oni se dobrali všech zdrojů, které jsou určené na to občanské, na rozvoj občanské společnosti, tak na nás nic nezbyde, na nás všichni kašlou. A k nám občas přijede někdo jako vy, protože jedete zadarmo, víte, že proč to děláte a má to nějaký smysl pro nás, možná i pro vás. Tak tohle je pro mě občanská společnost. Pro mě občanská společnost jsou lidi, kteří chodí po lese a sbírají petlahve po prasatech, který je tam zahodili. Občanská společnost jsou lidi, kteří chodí do hospiců a drží za ruku ty umírající lidi a čtou jim z knížky, ačkoliv třeba už je nevnímají. To jsou strašlivě silné věci. To je pro mě občanská společnost. To je něco, co ten stát nikdy v té míře lidskosti, humanity a té motivace poctivé nedokáže zajistit, protože stát to zajišťuje jenom v míře profesionální, často velmi samozřejmě odborné a vynikající a nesmí chybět, ale tahle ta nastavba je důležitá. No a vedle toho máte ty evropské hodnoty a podobné nesmysly, které jsou bohatě placený, stačí. Já mám nastudovaný jejich výroční zprávy, takže já mám představu, kolik ten neziskový sektor na tomhle tom stojí. Jenom migračních neziskovek máme po České republice asi 30 a protékání má, já nevím, bezmála 500 milionů korun z veřejných zdrojů, ať už z evropských nebo z našich municipálních, krajských, ministerských, nevím jakých. A ty neziskovky nedělají v lauter nic. Jednu z nich vede Jan Ruml. No tak si představte neziskovku, která se zabývá migrací. Když všichni říkají, že tady žádný migranti nejsou, tak čím se mají zabývat? A vede to pan Ruml, jeho i minister vnitra, no a protagonista Sarajeva. No tak to se mi zvedá hlava vzhůru. A tohleto si myslím, že by mělo být absolutně odblokováno. Naprosto odříznutý všechny indoktrinační neziskovky tohoto typu v první řadě s Člověkem v tísni. Ten má 3,25 miliardy ročního rozpočtu a to je organizace, která je státem ve státě. Má dneska smlouvy s ministerstvem školství, chodí do škol, indoktrinuje ty děti, prostě říká jim, kde je pravda, kde je lež, kde je pravo, kde je vlevo, kdo je přítel, kdo je nepřítel, aby to ty děcka chápali. Jiná neziskovka chodí už do mateřských škol. Já jsem si v jejich výroční zprávě přečet, že navštívili 34 pražských mateřských škol s tímto indoktrinačním přednáškovým programem. Indoktrinace se provádí na půdě skauta. Skauti mají politický školení mužstva, jak jsme my mívali za komunistů na vojně. Prostě neuvěřitelný, tam se sjedou skauti, kteří se mají učit vázat uzly a zapalovat vohínky a opíkat buchty a nevím co, pomáhat v lese. A oni poslouchají pana Šídla nebo pana Honzejka nebo prostě lidi z mainstreamových médií, jak jim vykládají, jak mají chápat svět, no kde to jsme. Tak to si myslím, že je jedna z velmi zásadních možností, jak prostě začít tvrdě makat na tom, aby tento typ neziskových organizací byl zrušen. To znamená, byly odříznuté ty finance, oni se budou hodit. Přesně tak, my se tady bavíme o kádrování, o pokrokových inkvizicích a agitkách, svazácích, kteří nám určují, co si máme myslet, jak máme chápat ten svět mnohdy v situacích, ve kterých bychom to ani neočekávali. Abychom přesně definovali a určili pojem pravda, to bychom museli najít nějakou přesnou teorii pravdy. Tahle otázka je už od dob Piláta velmi těžká. A pochybuju, že tito žvanilové začnou studovat od Platona, Aristotela přes Kanta až k různým interpretačním teoriím. Rozhodováním toho, co je pravda a co není, je dáno intuicí skládání informací. Jak by bylo dobré ze Senátu zamezit stavu, aby si u nás nemohly samozvané spolky hrát na arbitry pravdy? Protože senátor nejenom, že filtruje zákony z dolní komory, ale sám může i iniciovat nějakou legislativní změnu, třeba i co se týče vlivu podobných spolků. Ne jejich existenci, protože každý si může říkat, co chce právě, to je ta svoboda, že jo? Ale jejich neodůvodněného vlivu, bych to nazval. Je třeba tohle cesta, kterou byste se chtěl v Senátu vydat? No, jak říká můj kamarád Honza Schneider, za vším hledej stupu peněz. Tyhle všechny firmy, elfové a všechny tyhle hovadiny by neexistovaly, kdyby nebyly bohatě placený. Bohatě placený jsou, a krom toho mi teda speciálně u těchto vadí, že ta anonymita, když se podívám na manipulátory, tak aspoň vidím konkrétního pana Cempera nebo na evropské hodnoty vidím pana Jandu,
ale tyhle jsou záměrně anonymní. Čo? Já si můžu představit, kde koho, kdo to je, jako já to nevím. Pana Kartovce znám, znám pana Kartovce jako člověka, který svého času byl vynikající levicový novinář, psal pro Britské listy. Že? A najednou se z něj stal tenhle ten bojovník za nějaké vzduchoprázdno, nevím za co, za teplou vodu, protože to ono není, tak já nevím, za co bojuje. A to, že prostě někdo tady vynakládá obrovský veřejný prostředky na to, že nějaká organizace, protože stát si uvědomuje, že on sám to být nemůže, sice mají na ministerstvu vnitra centrum proti hybridním hrozbám a tak, takže jsou tam jako taky mají svůj abteilung, kde rozhodují o tom, co je pravda, ale přenechávají to především na ty ostatní, na ty neziskovky takzvaný, ale oni jsou teda zatraceně ziskoví, protože jsem tak koukal, tak většinou 80% těch veřejných prostředků jde na jejich mzdy a různé honoráře, tak a zbytek jde na ty brožury a na ty studie, analýzy a ty produkty, které jsou za nimi vidět občas, tak kdyby nebyly ty peníze vynakládány, no tak tyto organizace zaniknou, protože to dobrovolně bude dělat jedině blázen a já nevěřím tomu, že jsou to blázni, to jsou často lidi vysokoškolsky vzdělaný a jsou prostě buď to jenom pomatený, nebo jak říkal Lenin, užiteční idioti, ale podle mě ty lídři toho celého hnutí mají jasný politický zadání a mají jasnou trajektorii peněz, která do nich teče. Takže je to celý politická aktivita. Tady se někdo snaží vyložit svět podle svého a získat v tom světě dominanci nad ostatními. Ostatně, já už jsem tady jednou citoval toho Orwella. Nemusím chodit daleko, ten Orwell se nám tady naplňuje před očima. Počínaje tím, že se likviduje minulost nebo připisuje minulost. Začínají se sestavovat seznamy, začala s tím paní Slonková na Neovivni, kde má rubriku Ruská stopa a tam má seznam lidí a institucí, kteří podle ní, aniž by se snažila to jako zdůvodnit, tak podle ní spolupracují s Kremlem a pracují pro ruské zájmy. A když si kliknete dolů v té rubrice, zjistíte, že tento projekt platí OSF, tedy Open Society Fund pana Sereše. Tak jste doma. Jako víte okamžitě, o co jde. Jde o to ovládnout tu zem, nalepit ji na tu Evropskou unii. Někdo tomu říká čtvrtá říše, no tak já bych možná nebyl zatím takhle ostrý, ale moc daleko k tomu není. Takže to se dá zákonem. Tím, co jsem říkal předtím, ano, zakázat politické neziskovky. Respektive ne zakázat, ať si dělají, co chtějí, ať si chodí po ulicích a rozdávají letáky, když si je sami vytisknou za vlastní peníze. Ale nedávat jim veřejné prostředky. Určit zcela jasně, na jaké typy činností jsou veřejné prostředky určeny a toho se držet. A to lze velmi jednoduchým zákonem. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru, už jenom několik pár posledních otázek. Co byste voličům dali jako zástavu, abyste je přesvědčil o tom, že se nezařadíte mezi anonymní šedou masu senátorů, pohybujících se kdesi v katakombách senátní budovy v Praze, ale že vás bude i po případných úspěšných volbách stále vidět a slyšet? Ta, jak jste to říkal, záruka nebo zástava? Garance. Nebo garance, no ta je daná už tím, že mám 208 cm živé výšky a rozhodně více než 100 kg živé váhy, takže mě opravdu nelze přehlednout a přeslechnout nikdy a nikde. Krom toho hlavní garancí toho, co já teď říkám, je to, co říkám vždycky a říkám to už 30 let. Říkal jsem to už za komunistů. Já neměním svý názory na základní pojmy a to je jediná garance, že já prostě těžko se nechám ukřičet nějakými najatými kýmkoli. Zatím jsem se nenechal nikdy ukřičet, ani za komunistů, ani teď, tak s tím nebudu začínat. Je mi 58 a chci se ráno podívat do zrcadla při volení a aby se mi nezvedl žaludek, tak jako to je celé. Mezi veřejností panuje silná nechuť k senátu, jsou vyslovované pádné domněnky o jeho zbytečnosti, neužitečnosti, bývá poukázáváno i na provoz této instituce z hlediska finanční nákladnosti. Zkuste lidi přesvědčit,
Proč považujete Senát za potřebný kromě té pojistky demokracie? Protože panují názory, že Senát je také pojistkou demokracie, to jsme tady v podstatě probrali proti nápadům z dolní poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Co chcete dělat vy proto, aby Senát začal být ničím víc než jenom pojistkou proti nápadům z dolní komory, nebo dělat něco víc než jenom zvedat ruku pro nebo proti zákonům, nebo se účastnit žvanících kroužků na půdě Senátu, což od vás lidé asi neočekávají? Já si myslím, že senátor by měl co nejvíc být s lidma, co nejvíc chodit mezi lidi, pořádat různé konference, besedy. Já to dělám už léta letoucí se spoustou kolegů, kterých si moc vážím. Jmenoval jsem Honzu Schneidera, můžu jmenovat pana profesora Kellera z Ostravy a další, se kterými objíždíme republiku, vedeme dialogy s lidma na různá aktuální témata, ekonomická, zahraničně politická, i ta mediální. Je to velmi oblíbená aktivita, za kterou nic nemáme, děláme to, protože si myslíme, že se člověk má ráno při holení moci podívat do zrcadla, jak jsem říkal, že každá taková aktivita má smysl a konec konců jedna stará hebrejská kniha Zohar píše větu slova nepadají do prázdna. Já jsem tuhle větu vetknul Honzovi Schneiderovi do titulu jeho knížky, kterou jsem mu pomáhal vydávat asi před 2 lety a myslím, že to sedí jak na něj, tak na celou tuto aktivitu. Čili to je něco, co by ten senátor dělat měl i po svém případném zvolení. Co nejvíc být s lidma, co nejvíc jim naslouchat a co nejvíc usilovat o to, aby měli maximum svobod. Já důvěřuji v to, že většina lidí dokáže naložit se svou svobodou. Jistě je tady spousta lidí, pro které je pohodlnější nechat o sebe rozhodovat, byli tak zvyklí třeba i v minulém režimu. Někdy to není od věci, některé věci člověk odborně neposoudí, třeba věci bezpečnostní nebo armádní, to jsou prostě nebo technické, medicínské, co já vím. Ale o těch základních svobodách si každý asi dokáže rozhodovat sám a o těch je třeba s nima mluvit. Vědět, jaké typy svobod oni chtějí vlastně ti lidé a o ty pak se rvát případně na tom řečništi. Podle mě je ta práce senátora prací na full-time job jako... Teď nechci říkat takovou tu prázdnou frázi, 24 hodin denně, to se jistě ne. Já na rozdíl od pana premiéra hodlám i nadále spát déle než 4 hodiny denně, poněvadž bych to nepřežil, ten zápřah, ale je to práce na full-time job, nejde to jinak. A co se mě týče osobně, tak ještě zase z těch záruk, nebo jak to nazveme, je určitá publikační praxe, to je dlouholetá, 30-letá, posledních kolik 8 let píšu každý týden 2x, 3x na parlamentní listy, to je známý médium. Hodně lidí mě zná právě odtamtať a vědí, jaký mám názor, že je neměním a důvěřuji mi kvůli tomu. Takže já přesně vím, ke kterým lidem mluvím a doufám, že jich na tom Kolínsku bude co nejvíc. Být co nejvíce s lidmi, naslouchat jim. Kdyby mě tohle řekl jakýkoliv politik, možná bych se cynicky pousmíval, ve vašem případě tomu i věřím, protože přesně s vámi jsem rozhovory dělal nesčetněkrát a vím v rámci i sympatií, že ty názory opravdu neměníte. Nicméně jedním z důvodů, proč občané nepociťují existenci Senátu jako přínosnou, je jakýsi mandátový rozpor a tím bychom možná mohli ukončit náš rozhovor. To jsme řešili právě na začátku, abychom se okruhem vrátili tady. Co by vám v Senátu Kolínsko získalo, protože mandát dávají senátorovi voliči v jeho volebním obvodu. Ten senátor ale už od začátku silněji či slaběji deklaruje, že to nebudou zájmy právě jeho voličů v tom obvodu, které bude obhajovat. A proč by měl člověk volit vlastně někoho, kdo mu rovnou řekne, že nebude pracovat přímo pro něj, ale pro jakési neurčité vyšší zájmy? Ale to nejsou neurčité vyšší zájmy. Jestliže pracujete pro člověka z Kolína nebo z Kolínska, tak nebo respektive, jestliže pracujete na zákonech a ty se mají týkat všech občanů republiky, tak se týkají také občanů Kolína či Kolínska. Takže ten občan z Kolína či Kolínska musí vědět, jaké zájmy, jaké názory budete v těch zákonodárných procesech prosazovat. To je věc číslo jedna. Věc číslo dvě.
ten občan Kolínska by měl mít k tomu svýmu senátorovi důvěru tím, že ho pozná. To je to, o čem jsem mluvil před chvíličkou. To znamená nestratit kontakt, nestát se součástí zlaté klece. A mě to ani nejde. Já jsem dělal 4 roky v poslanecké sněmovně jako odborného pracovníka, nikoli jako poslance. A viděl jsem tu zlatou klec, viděl jsem, co to s některými lidmi dělá, a viděl jsem také ty poslance, kteří zůstali svými, zůstali absolutně normálními. A viděl jsem tam lidi, kteří nevědí, co stála kostka másla. Jsou to, s každým ta situace dělá něco jiného. Ale já to vnímám jako jednu z rolí, do které se chystám vstoupit, pokud to vyjde, ale budu se v ní pohybovat úplně stejně, jako když jsem byl rockovej hudebník nebo jazzovej chvilku, když jsem psal o jazzu do časopisu jazzové společnosti, když jsem psal o sovětských filmech na konci 80. let do deníku práce, nebo když jsem potom vydával knížky, jaký knížky jsem vydával. Pořád jedu to samý. Neuhnul jsem nikdy o centimetr. Nebyl nikdy tak velký důvod. Naštěstí. Umím si představit lidi, kteří byli vystaveni třeba otázce na komunistů, že tam seděl nějaký estébák a teď říká tomu příslušnému. Ten příběh je podle pravdy, nebudu říkat, koho se týká, ten člověk už nežije, ale je typický příběh. Říkám mu, víte, pane XY, vaše dcerka, já jsem jedničky, vidíte, teď v 9. třídě, a vy byste asi chtěla, aby pak šla na střední školu, že jo, a ne do učení jako na nějakou šičku nebo na něco takového. No tak tady máte ten papír a to stačí jenom podepsat, že jo. No a to je situace, kterou jsem pánbu zapad nikdy nezažil. Takže nevím, jak by kdo obstál, a jako nikomu nevěřím, že dopředu tady hrdině vykřikuje já nikdy, já fučík, jo, jako nevěřím na deklarace, pusté deklarace tohoto typu, ale věřím na to, že člověk se má snažit v každé situaci zachovat autenticky, a to je to, co já nabízím. Už máte vytipovanou senátorskou kancelář, kdybyste se chtěl usadit, pokud se do horní komory dostanete? Ne, ježišmarja, to je úplně to nejposlednější. Určitě někde na Kolínsku, protože v obvodě samozřejmě, ale kde? Mně se líbí Nymburk, mně se líbí Poděbrady, mně se líbí Čelákovice. Já ten kraj mám fakt celý rád, jo, takže to je fakt to nejmenší, úplně nejposlednější, nejposlednější. Novinář a pedagog, kandidát do Senátu za volební obvod Kolín Petr Žantovský byl naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Petře, moc vám děkujeme, že jste k nám přišel, jste nás obeznámil s vaším programem, a nezbývá nám nic jiného, než vám držet palce. 2. a 3. října 2020 spolu krajskými volbami se budou konat i volby do třetiny Senátu, ve kterých Petr Žantovský bude kandidovat ve volebním obvodě Kolín. Petře, moc vám děkujeme a mějte se hezky. Já moc děkuji za pozvání a s váma, Vítku, se budu zase velmi rád těšit na setkání po Skype, protože vy jste jeden z nejlepších českých novinářů, co se týče připravenosti, odbornosti a objektivity. Já si vaši práci velmi vážím. Děkuji vám. Nevím, jestli to nakonec nevystříhnu, protože to je příliš chvály na jednu. Ne, to určitě nesmíte, to vám zakazuju. Toto střihněte celý, jo, ale tato věta tam musí zůstat. Dobře, tak vám děkuji, Petře, od vás. Opravdu si to zvláště cením, protože vy právě jste vysokoškolským pedagogem a víte, co to znamená dělat tyto věci. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na našem mateřském webu Svobodného vysílače, ale naštivte zároveň náš YouTube kanál a tam prosím klikněte na pravé horní tlačítko, které je umístěné na obrazovce a které vám zajistí, že budete odebírat všechny pořady tohoto kanálu YouTubeového a tím nezmeškáte jakékoliv vysílání nejenom v rámci krajských voleb, ale i ohledně dalších kauz, které na Svobodném vysílači připravujeme. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju příjemný večer a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Prosíme, pomozte nám propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.